Ahoj, jsem rád, že jste se vrátili, jelikož dalším hostem Celebrit Fotoškole je... Oldřich Navrátil. Já jezdím prostě takhle. Jedeš, dětku? To není dobrá otázka. Trojku. Já si myslím, že jsem dobrý řidič. Až to chcíplo, musíme to nastartovat. Když vy mě pořád rozpilujete, to. Ale musíte říct, že neblikám. To bylo nasněženo a já jsem měl trošku nezodpovědně. Auto se roztočilo, já vyřezuji i automat. No, důchodce za volantem, to je vždycky neštěstí.